Základní školu v tisícihlavé obci rozkládající se v rovině Dolnomoravského úvalu na levém břehu řeky Moravy navštěvují děti už 2 století. Než ta školička v Kněžpol byla postavena, chodili děti do farní školy do Bílovic, potom 20 roků do Hradiště a zajímavostí je, že hradišťanům pánům se nelíbilo, že jejich děti sedí s dětmi poddanskými, tak přesto, že jsme nesplňovali podmínky, tak doporučili, aby byla škola postavena. Nízké stavení z roku 1811 o 50 let později vystřídala budova, vystavěná na místě současné školy. Naposled se kněžpolská malotřídka rekonstruovala koncem 20. století. Na programu v rámci mimořádného jubilea se poslední květnový víkend podílelo všech 49 žáčků. V tělocvičně připravili výstavu, v učebně v přízemí zase představili návštěvníkům moderní učební pomůcky. O patro výš to pro změnu dýchalo historií. K vidění byly nejen velmi staré pomůcky, učebnice a sešity, ale i lidový oděv, propouštěcí vysvědčení a dokonce i housle, na které kdysi hrál jeden z ředitelů. Organizátorům oslav se navíc podařilo získat unikátní fotografie a k dispozici byly také informace ze starých kronik. Po historii pátrali i děti. Páťáci stvárňovali pány ředitele a paní ředitelky z jednotlivých období a děti se jich vlastně vyptávali, jak to v každém období bylo. A tyto rozhovory jsme pak prokládali básničkami, písničkami, divadelní pohádkou, flétničkami, a tanci. Kulturní program vystřídalo setkání pedagogů s rodiči, kteří si pochvalují rozmanitost výuky. Tu každý rok proplétá určitý námět. Vloni to byl rok s pohádkou, letošku vévodilo téma U nás. Měli jsme takový krásný citát Františka Nepila, kde vlastně je člověk doma, a začali jsme U nás doma, u nás v obci, u nás ve škole, u nás v kraji a v podstatě v republice a ve světě, protože všichni tou součástí jsme a všechny předměty vlastně a vzdělávací cíle k tomu směřují. Ku 200. výročí školství v Kněžpoli vyšel také sborník a DVD s fotodokumentací, na které přispěla obec. Starosta chválí jak práci samotných školáků, tak i jejich pedagogů, kterým nechybí fantazie a chuť do práce. A co by jim popřál do dalších let? Dalších 200 let je opravdu dlouhá doba. To už tady nikdo z nás nebudeme, ale každopádně našim pedagogům bych popřál pevné nervy, hodně síly a další úspěchy do budoucna.